Zdravím všechny pařený, kteří se dívají na můj kanál, zdraví vás Vimlar a vítejte u další epizody z našeho Pokémon Shield. Minulý díl jsme to udělali neskutečně moc, i předchozí díl byl taky hrozně dlouhý, takže dneska se pokusím to trošku zkrátit, respektive aby to nebylo tak dlouhý. Co my jsme neudělali, tak jsme si vůbec, ale vůbec neprošli město, což uděláme teď. Takže my jdeme dolů, směr k Pokémonskému centru a uvidíme, kam nás, nebo tohle můžeme to vzít vlastně odsud, co ty? Nic zajímavého. Co ty airplanes, bla bla bla, metal so fat, Pokémon don't bother me. Tak jo, ahoj holka. Jo, dobře. Tak ale jo, tyhle ty v podstatě lidi jako nejsou nějak extrémně zajímavý. Hele tam, se něco blízkalo. Parly z Healy, hele proč ne, to já beru, je to zadarmo. Ahoj. Dostaneme high-tech earbuds. A jo, fakt že jo? Co to umí? Key item to je. That allows you to freely control the volume of various sounds. Co? Když se dáš do uší, tak jasně, můžeš si kontrolovat, co chceš slyšet. Oh, nemusíš slyšet třeba Pokémony, jak tam řvou. Dobře, tak OK, to asi nebudu používat, ale pro někoho, komu to vadí, tak jako proč by ne? Čau. Jo, nemůžeš nosit uniformu, jasně, blá, jakou se má, jaký se má číslo uniformy, ahoj. Teď to hlouzit, Alola. Jo, ono je z Aloly, ahoj. Nezdar. Tak, je tady někde něco? Není. Taky asi ne. Tam je nějaký pán. Jdem na ní. Jdem to hezky postupně. Ty jsi Pokémon trénoval. Na, dostanu něco. Zkus to použít na Pokémony. Focus Energy. Já ty buffovací věci moc nemusím, to už jsme říkali, jo. Ale není špatný to mít jako nakryt, jo. Ale já osobně to moc nemusím. Let me also different if you had... Jo, jasně, Valtaria, jasně, tam je hodně Pokémonů. Tak, ahoj. Pokud se nepletu, tak něco takového jsme možná někde viděli, ale určitě ne, ještě v Shieldu nebo ve Swordu. Kabu. Gym Leader, hele, hele, ale počkej, to nebude asi ten. Tady prostě jenom vykycávají díry do hlavy. Nedostaneme nic zajímavého. Tady nevím, proč vůbec se pletu do ženských záležitostí, ale stalo se. Ale my se jdeme podívat tady. Battle Café, aha, tak budeme bojovat. Jasně, pojď, jasný. Chcem se navítovat, co to bude teda. Master Dwight. Takže mistře Dwighte. Kombi. A to je dokonce ta, která se může vyvinout, takže uděláme to následujícím způsobem. Find Flame Charge asi v řidi. Tak to asi docela šlo, nemyslel jsem si, že bychom to nezvládli. Tak, málo XPčků, ale vůbec to nemení, jasně začni se. Dostali jsme prachy, to je fajn. Takže můžeme jít dát, ne nemůžem. X-Candy, hele, proč ne? Taková blbost, ale hele, rovnou jí zažerem. Rovnou se sežere. A X-Candy use na Rabuta. 800. Ten Dynamic Candy jako takovej, my už vlastně na ní to nebude mít efekt. Jo, ale já se kouknu, jestli se nemůže naučit třeba nějaký útok zajímavý. Zná Swift, toto je všecko vlastně Star Piece, ten můžem prodat, no to jsem zapomněl. Tohle je na vaření a tady jsou ty high-tech earbuds. Echoing, klasika, takže profesor mi říká, že tady to nemám používat, že by to na prd. Dobrá, tak jo, takže to jsme prošli Jo, to nic. Ahoj, čuru, čuru. Relax and enjoy, jasně, může se nachlastat vody, chápu. Tak, tady někdo jde, ty co chodí, tak jenom jsou takový průpolítkáři. Protože jsou samozřejmě na náhodu, takže by to bylo zajímavé, kdyby nám dali třeba quest, to by bylo hodně super. Oblečení, ne, rozhodně ne, kam jsem to vlez?
Ahoj. Za 3 litry a make-up. Hej, schválně make-up. Tak schválně. Jak se jíbe, normál. Tyve, proč to? To je fakt. Já si můžu vybrat, ale tohle je dobrý. Tohle je pěkný, takže si můžu dát třeba hnědý. A hazel, hazelnut. No. Ultramarín, ty krávo, to je hnusný. Multicolor swirl. Okay. No. Řeknu to takhle. Už jsem za to zaplatil litr. Takže asi na to... Ježiši Maria, vidíte, že já můžu být různý. Různou barvu, jo, no tak to je krása teda, ty. Ach jo. A litr v prčicích. Ale jo, jasně. Nacpi mi to do očí. No, jsem krásnej. Ne. Nechci kartu, ale kouknem se ještě na účesy. Schválně. Spíš je to jenom jako zajímá, ale už jsme zaplatili, takže... fuj. Tohle je zajímavé. Slepa, je. A slepám jak šikovný. Ne. Necháme si tohle, protože já se nestarám. Dark brown, nebudeme to měnit třeba caramel blond. Jsou fakt pošklivý, ale aspoň pink brown, co to je? Fuj. Tak to ne, ash brown. To není špatný, ale chci dark brown. To všecko. OK, budeme mít nový sestřih. Nebudeme mít takový ty divný co mám teď konci já na ksichtě. Vypadá to mnohem hůř. Mnohem hůř. Nevadí. Takže jsme se tady hezky refreshli. Vy mi stejně nic nedáte, je mi to jasný. Používají growth na to, aby byly hezký kytičky, to je fajn. Pokémoni rádi pomáhají. Miluju Pokémony kytičkové, to je super. Mně je to asi jedno. Tak, co ty? To je ale zajímavý docela. No. Pokéball, tak nic. A to je zajímavý, že když se vlastně hodí ten Pokéball, tak jestli se jako... Vlastně ten Pokémon udělá blbě, když se třeba v tom otáčej, nebo takhle. Ha, čudl. Čau, co to žereš? Nějaký brýsky. Ha, tam se něco bliklo. Jdu tam rovnou. Nugget? Nugget je fajn. A co ty? Nikdy se mu neomrzí pohled na tyhle obří kola. Dobrá. Tam něco bude. A je. A je tam Revival Herb. Faint Pokémon, takže je to jako revive. To není špatný, to se rád nechám. A ty seš co? Ahoj. Vupix. Čau. On přišel z Hoenu, tak co ty si zač? Uniform shop. Jo. Tak, všechno je hnusný, takže nic nechci. Ano, jsem rozhodně už nechci nic koupit. Tu je vše, ještě tady paní. Paní, co ty? Jo, jasně, rozdělení. No, dobře, takže nic zajímavého, nic jsme nedostali. To je pro mě zajímavý, když něco dostaneme. Ahoj! A Chin Wag. Pair of black glasses, hezký dark type movie, proč ne? To je dobrý, dark glasses beru. Tak, tady nic není. Tady je paní, ahoj. No, dobře, prostě rádi si pomáhají, blablabla. Super, nic tady není. Ahoj, jo, ty jenom chodíš. Čau, to je Timpoul. Ne, já chci toho chlapa. Jo, pojď, ale jemu se fakt nechce. Aha. Rád se hraje s Mandibuzzem, ale
Raději by s ním lítal. Dobře. Někteří Pokémoni rádi bojují. A tady je Magikarp. Bude to Magikarp? Nebo něco jiného? Magikarp. Jak jinak, že? Nazdar Magikarpe. Level 11. Nemá smysl s ním absolutně bojovat. Jako vůbec. Můžeš být level, jaký chceš, ale je to zbytečný. Tamhle je Pokéball. Běžím pro něj. A ještě tady máme Magikarpa dalšího. A... teď. Zase Magikarp. Tak nic. Dobrá, vypadá to, že tady budou jenom Magikapři. Vzhledem k tomu, že tým Yell měl devítky, tak tady určitě nebudou Pokémoni, kteří budou vyššího ražení. Ale dobře, takže procházíme to. Vypadá to, že už jsme spodek prošli celý. Protože už nemáme jakoby kam jít. Tady. Dobrá, takže já myslím, že tady v uvozovkách spodek můžeme uzavřít, ale tady máme další výtah. Nazdárek. Ty jsi kdo? Ty jsi paní. Powerpoints, jasně. Lalalala, tak nic extra. Ahoj. Then have battles in the city. Jo, dobře. OK, tak mě budeš poučovat. Obchodák? Míl, jasně, jde se nažrat, protože je to fajn. Jo, ty jsi skvělej kuchtík, ale nic si mi nedal. Cosmos Rail, tak pozor, tak tohle to bude asi teda nádraží. Ale každopádně je tady Pokémart a my můžeme prodat některé věci, které se přiznám, že já bych asi teda rád jako prodal. Tady z toho rozhodně nic teda, ale tady Star Piece, který je za hodně, za 6, a Nugget, ten je za 5. Takže máme zase spousty peněz, který můžeme využít na nakoupení dalších. Ne, už nechci prodávat. Nechci koupit ti. Tak, nechci ani koupit ti, jak já to koukám. Možná, co bychom mohli, tak já koupím třeba 416 antidotů. Ne, to ne, ale koupíme si třeba 5 od každého. Ať to máme, protože pokud se nepletu, tak když je pojznutý Pokémon, tak vám může chcípnout i po cestě, když jenom chodíte. Takže to já určitě nechci. Takže koupíme si, co potřebujeme, aby jsme měli všechno 5x. I spánek, jasný, dá se to navíc použít v podstatě kdykoliv, nemusí to být jenom mimo boj. Takže to já určitě beru a jdi do čudu, už tě nechci ani vidět. Nazdar pane, vy čumíte do telefonu, vy na ně nebudete mít stejně čas. Proč jsi si sednul? Jako odpočíváš? Ale tady něco můžeme možná sežrat, ne? Já nechci žádný stationy, já chci tady k těm automatům. Oh! Hezky, limonádu! Máme limonádu. Buy something else. Soda pop. A ještě si vezmeme vodu. Já už to beru tak jako preventivně, protože v prvním Pokémonech tak jsme museli mít vodu, aby nás vůbec pustili dál v Pokémon Let's Go Pikachu, který teď spolu hrajeme, tak tam jim musíte zase přinést čaj, který vám dá Brock. Takže už pro jistotu si beru všecko, co můžu, a my jsme měli aspoň od každého jeden, že člověk nikdy neví. Aj, win out. Můžou se tady hrát Pokémoni, to je super. Hopskoč, jo, jasně. Spíže znám, moje panák. Update my league card, jo, užij si to, to já nechci, to mi přijde zbytečný. Gym leaders, dobře. O! Oh! Atácka. Fuj, tady bylo, jsem si trošku zakašlal teď. Journey, jo, takže ty mi taky nic nedáš. Jo, to zbyla ty! Tak tebe už nechci, s tebou se prokec, ještě tady paní. Cuteness is part of the appeal too. Co ty? Ne, hope!
OK, takže on chce dostat prostě klepec. Tak jo, tak dostaneš prostě klepec, no. Dáme double kick. Proč double? No, ale to nedopadne to pro něj dobře zkrátka. Master type matchups, no to si pej, že jsem strašně skvělej, ale hlavně ty no lifer. Takže já si myslím, že... O, oh, dobré, taky. Tak já si myslím, jako, že stejně to schytáš, protože ty vlastně fakt, ale chci svičnout Pokémona ani prd, ty vado, teď mám prostě ty vado 34, nebo kolik, nebo 5 už. 34, tak mám 34 na tebe, ty vado, to je, ty máš 14 už grukýho, ty máš druhou fázi, na. Papa, schovej si tamhle z tu dubík. Takže páni, nám zase vzrostla trošku rychlost, což to je bezva, ale. To se mně líbí, ten Flame Charge. A Rookie D. Ne, nechce ho měnit. You got it all wrong. Dobře, tak jo, budeš vítězit, jo, s Rookie D. S 12. Dobře. Dostaneš Flame Charge. Já se pak musím podívat schválně, v čem Rabut vyniká. Jestli je to Special Attack, a nebo klasický Attack. No, to si piš, to dostal kryt ještě tu. Tak mi to hned musel hobo komentovat. Tak. Hele, Jemper nám udělal levlík. Ale porazili jsme Hopíka. Takže Hopíku, papa. Že ho to baví? Já nevím. Dobrá, ale máme tady Pokémonský centrum, který asi nevyužijem zatím. Ahoj, holka. Aha, dobře. Well, what do you think about Secret Hideout? A kde je Secret Hideout? Tak v tom kontejneru. Uhni, já chci do kontejneru. Tak ani prd. Ahoj. Minčino mi utěk. Co mám dělat? Tak my mu můžeme ho najít, jasně. Rád si hraje ve vodě a taky má rád pískání. Někde se schovává, kde je hodně vody. Ale nemůže si vzpomínat, kde by bylo v motostouku tolik vody. Jeho zvuky jsou jako mvorp. Co, když to uslyšíš, tak zkus zapískat. Takhle? To by mohlo být ono. Nazdar. Nechceš, aby lidi taky mohli používat pokémoní útoky, že bych chtěl jako... Ježiš, on bych se chtěl, že hyperbeam. Execuse, dobře. Ty, já nemám rád, takže asi tak. No, ale kam to ťapem? Dobře. Máme dole někdo, je? Tak schválně. Tak jsme to přehopkali. O! Oh! Tady máme někoho s vatama. Takže i voda může smrdět po radiaci. Schválně, kdo to bude. Jak originální. Je to Magikarp. Takže Magikarpe. Ty. Nevím teda, podle čeho dostáváme. To asi na náhodu bych si typnul ty vaty. Předtím jsou jich mě třeba 130, tuším. Nejsem si tady úplně přesně jistý. 172, to třeba čím větší level, tím lepší. Payday! Jako kdyby jsme měli málo prachu, viď? Když použijem Payday, tak se rozlítají coiny a pak se je pozbíráme. Vidím v tobě velký potenciál jako trenér. Ale ještě jenom brzo, až budeš šampion, tak se ke mně vrať. Wow! Dobře, tak to bude ultra drsňák. A... Nebo mi dá něco, co nám pak hrozně ulehčí úplně všechno. Ale spíš si myslím, že bude drsnej v pokémoních zápasech. A že mě bude chtít vyklepnout. Ale to nevím. Každopádně nikde vodu jako takovou jsme pořádně neviděli. Ačkoliv teda ten kanál, no možná by to mohlo být tím.
A nech mě bejt, ježišmarja, no jo, skvělý, jo. Jo, já chci jít pryč odsud. Hele, Bracečka? Warp, to je něco jinýho? A to je něco se blíží. Tak zkusíme. Minčino? Ne, jsem jenom starý chlápek. Dobře. Dostal jsem něco. Bottle of fresh water, pak jsem si ji kupoval. 30 HPček. Tak dobře, tak. Muž šel domů. Tak to je ovšem úplně mega skvělý. Dobře, takže Minčino prd. Druhá strana. Tam je pokebál a je tady taky tohle. Burn healy. Hele, nechte toho, jo. Warp? To říkal, že jo, vlastně. Minčino! Minčino se vrátil k chlapci. Hele, super, máme questík. Woo! Udělali jsme quest. Ve městě. Moc super. Takže běžíme teď k tomu chlapci. A hele, už tady je Minčino. Super. Jo, něco dostanem. Bottle of throat spray. Other items. Special attack, když Pokémon použije sound based move. Dobře? Nevím. Nevím teda jako úplně co s tím, ale dobrá. Každopádně jde prohledávat dál město. S tím, že nám zbývá ještě jedna cesta. A ta je tady dle dole. Doprava. Doprava, ne doleva, já už jsem jak ty ženský řídí. Tak. O. Corvi, najte se Pokémon the Fly, it's all about killing people. Jo, to je ten Fly. Jo, dobře, chápu, nemám tam chodit, dobře, tak tam ne. Tak tam teda ne, což znamená, že budeme muset teda asi tím směrem, kam šel, hop. Tak tam prostě půjdem, možná ještě zkusím prohledat tady ten Badu Inn, protože je divný, že tam je tolik pater a my jsme byli jenom v jednom to vybrakovat. Tak já se jdu schválně, hele pán, já se jdu schválně podívat, jestli třeba nemůžeme ještě vejš. Jak by manžel. On dal výpověď, jenom aby se mohl dívat na čel. Ta pokojní zápas, to je debil. Dolů a dolů, ale tak asi fakt jako smůla. Takže tady asi teda nic, dobře, takže beru zpět, je tu prd. Nic tu není, půjdeme rovnou do toho dalšího pokémonního centra, kde jsme ještě nebyli. A uvidíme. Jsme tu. A tady dle něco. Dobře. Part-time job today. Jo, dobře. Ahoj. TMK. Round. False swipe. Děkuju. To je tak strašně skvělý. Ostatní věci mě popravdě jako nějak extrémně nezajímají. Jo. Je to hodně hustý. Hodně hustý. False swipe je skvělý na chytání Pokémonů. Protože false swipe jako takovej, tak vám stáhne Pokémona na jeden život. Samozřejmě nefunguje to úplně na duchy, ale já to hned jdu naučit Rabuta, protože to chci, aby uměl. On je tak drsnej, takže ano, jsem jenom pro. Lemonáda 70. Xecuracy, to jsem mohl taky prodat. Throat spray, nezájem. Tohle chci. On se to Rabut nemůže naučit. Ne, mé plány. Jsou pryč. Tak to je škoda. Tak to mě doopravdy hrozně moc mrzí. To je fakt škoda. On se to nemůže naučit. A nikdo z mý skupiny se to nemůže naučit. Já přemýšlím, jestli nebudu mít jednoho, ale to já bych musel se ne. Víte co? Jdeme prostě dál, budeme chytat, jako to bylo dřív. I když full swipe taky byl. Tak.
Oh. No. Dobře, takže ten nám něco poradil. Tady je velká mushrooma. Ale tady jsou nějaký nový pokémoni. Tebe mám nebo ne? Co si zač? Gossifleo. Tyva, mě už se tak strašně všechno motá dohromady. Ne, tebe nemám. No ale čím tě mám jako zranit? Čím tě zabiju? Rozhodně tím vykydlím. Tak, tohle je první problém, co když jste overpowered. Ale máme docela dost pokémonů, takže já bych možná dal prvního Jempra. Takže ještě to změníme. Pokémon... Jempra... Tak... Já ti můžu dát, ale... item. Tak, ty bys si mohl vzít nějaký item. Dark může utíct. Takže nemůžeš žádný item, protože žádný pro tebe není, jen pro bohužel. Jen pro má smůlu. A jdeme potichu. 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 A mám tě! To byla blbost. Jsem na ní mohl naběhnout, ten blbost. Tak, máme tady teda další Gossifleer a zkusíme si ji chytit. Máme tady Jempra, který teďkonc bude náš hlavní dříč. Nuzzle sice není very effective, ale pokud se povede, jakože ano, tak sparalyzuje Gossifleer. To znamená, útočíme vždycky první, má šanci, že nebude útočit vůbec. Takže, co se tě zvedlo, ty sviňucho? Speed, jo? Tak máš paralýzu, je mi to úplně jedno. Tak, bite, kousnem tě do zadku. Pr, rapid spin, no tak ty vás se bude furt točit do kolečka, jak čůza. Tak, tebe ne, ještě jednou tě kousnu, nekrytnem, že ne? Bych nerad. Super, paralyzed, jo, no, takže je to úplně super. Mě zajímalo, když dáme tohle, má 60. Nuzzle má 20, ještě jednou jí trošku spráskneme. Super, je v červených číslech, já jsem spokojený, ona bude zpívat. Ale na to, že máš tak velký uši, tak se s tomu vyhnul skvěle. Hodíme se po tobě pokebal. Chci tě. Děkuji. Jedna. Dva. Tři. Tak. No, to je hexpů. Nic je žádný. To je docela blbý, jako. Tak. Ale máme novýho pokebana, Gossifleer. A nechci tě. Tam je zigzagon. Ahoj, a druhej! Ne, že mě kousneš. A oni do mě nenaběhnou? To je jiný, než to bylo. Třeba právě v tom Pokémon Let's Go Pikachu. Tam do mě mohli naběhnout klidně. Takže může i tady, jenom prostě jsem měl velký štěstí. Tak, zigzagon je moc pěkný. A mi Jempra. Já nevím, já... Ty vole. No. A víte co, hele, zkusíme ho schválně. Sende tak, jo, accuracy dolů. Dobrý, neubírá to životy, to je dobře. A my tě hezky sparalizujeme. No, a to je přesně ten sendetek. Accuracy mi jde dolů, mám menší šanci, že se mi povede použít ten útok, nebo že se do něj trefím. Co jsi mi teď sundal? Special attack. A bude sparalizovaný. Hehehehe, máš to ty svině. Tak, no, vzhledem k tomu, že bite není moc efektiv. Tak teklo se nám furt vyplatí. No, netáhá se to aspoň o polovinu. Hezky. Jen pro závrtěl za... Ty vole, zase sem detek, jo. No, dobře. Budem doufat, že se teklem trefím, protože teď už mám velkou šanci, že ne. To, ale zigzagon se taky nemohl hýbat, takže fajn. Jdeme dál. Teklo. Tohle je mnohem zajímavější, než když to hrajeme s Rabutem. Což se nemůže nikdo ničemu divit, že jo, zase jsem to tak, jo. Kolik už mám tyhle teďkom procent, že se trefím. 4, ne? Schválně, jestli se to propočítá, ne. Nepropočítávám. Takže ještě jednou zkusíme náraz. Povedce, hezký.
Tak, a teď by ho to chtělo kicknout, killnout a všechno. To znamená, že teď by se mi mělo povíst cokoliv. Takže dáme zase tackle. Ne. A, ale zik zakon taky nemohl. Takže fajn. My se to tak nějak oplatili. Pojď. Jo. Zavrtěl ocáskem. Fajn, zigzagon umřel. Tyjo, to je docela těžký. Jen pro dostal dost expů, ale myslím, že kdyby jsme šli s rabutem, což asi stejně tak dopadne, tak uděláme větší parádu. Oh. Tebe nechci. Ne, ne. Když jsem tě zkusil, byl jsi velmi vysoký level. Nemůžu utít. Ne, já chci utít. Já nechci jebo s ním bojovat. A tady něco ještě může smrdět. A je to... Madbrej. Takže nebudu s ním bojovat, ačkoliv on mě nebude chtít pustit. Chtěl mě pustit, tak to je dobrý. Gossifleur. Tamhle si souboj, což znamená, že já Pokémona se vyměním velmi rád. Swap, prásk, rabut. Ať je to cokoliv, tak si myslím, že... Ano, tady něco je. Mě říct se tohle. Healbally. Jo, jasně. Když chytnem Pokémona, tak hned může být pančam. A to by taky asi nechci, kámo. Tak. Tak. A půjdeme si za trenéřit. Čau. Jo, jasně, viděla si ceremonii, tak chceš bojovat. Máš velkou kravatu, holka. Jsi blbě stříhla, tyvo. Máme Vulpese, Vulpix, čau. Tak, Vulpix zůstane double kick. Jo, quick attack na mě, jo. Aha. Tak, pá Vulpixi. Děkuji. Tak, kolik dostanem? Ty vole, to je minimum. I pro ty ostatní Pokémony je to hrozně málo. Je? Tak, my to jdeme teď. Ale tady ještě trenérka. Oh. Schoolgirl Hana. Tak, pančam dostane do držky. Třeba... Double kickem, toho máme hodně. Tak, spokojenost, pančam je mrtvej, můžeme pokračovat. Myslím, že zase nikdo level neudělá. Přesně tak. Schoolgirl Hana, tak co mi dáš? 936 korun. Ha, tady si něco blízká. Tam je nahoře, tak máme nějaký TM-ko. To je ty rouk. Toho máme. Čau. Co ty si zač? Místo Pokémon jsem našel trenéra. Jo, tak pojď si zabojovat, vždyť jo. Rád ti natrhnu triko, svetr, košily a trenky a kalhoty. Badu, no tak to je super. Badu je super, protože dostane hned hezky ohněm přes držku a je to fajn. Tak, ještě jsme se trošku zrychlili, Badu umřel. A další je kdo? Dotler udělal level, hezky. Gossifleur. Takže Gossifleur dostane zase ohněm. Na. A je to. Jednoduchý souboj. Tak. Je to 34, ty varo, ještě, aby to bylo těžký. On šelha? No jsou prostě moc silný moje Pokémoni proti tobě. Ano, sám jsi to řekl. Ježiš, máme tamhle paní zase. Můžeme jí obejít? Ne!
Takže velká změna. Velká změna, pokud teda nekecali, tak je, ještě tohle jenom odkliknu, tak je tohle, Escape Rope, je na neomezeně použití. Předtím jsme se ho kupovali, v jakýchkoliv Pokémonech, tak se kupoval. A teď jako nic, hele, tady už začínají nový Pokémoni. Čau, co si zač? Rolikoli. Dobře, nevím, co jsi zač. Ale byli jste tam tři, tak si tě můžu otrkat. Jo, it's not very effective, jo. Takže budu muset řešit asi to nějak jinak. Free swipes, jo, se chceš naučit. Ani prd. Žádný takový. 2-5 ran? Ne. Na náhodu nechci. Ale, učina. Tak pojď. Tak pojď, ať se můžeš strapnit, holka. Kejlejk. Tak, takhle bych nikdy nikoho nepojmenoval, to zní hrozně. Kejlejk. Dáme tady Purloina. Dostaneš double kick. Mám ho nejvíc. Tam by bylo zajímavý, kdyby ten double kick, kdybych jednou ho trefil, ona by vysamonila další pokon a ještě by dostal do držky ten druhej. To by bylo hustý. Rokidý, level 18. To by možná mohl evolvnout. To by bylo hodně hezký. Skvovet, jo. Tak, zase žrout, ten dostane do držky. Prásk. Děkuji. Tak. Super efektiv, protože je normál, že jo. Proti fightingu nic moc. Tak, teď budeme zase čekat 16 let, než nám někdo udělá level. Dobrý, ukázalo si Pokémony, máš z toho radost, já to chápu. Rukidý! Corvus Squire vypadá docela hezky. Vypadá fakt pěkně, můžu si ho otočit. Ne. Dobře, nemůžu. Ale berísky. Každopádně Corvus Squire nám teda beat up. Dobře. Just gets all party Pokémon to attack the target. Čím více v partě Pokémonů, větší počet útoků. No, berísky chceme každopádně. Vrglej. To jsem nic navrgla. O! Oh. Ještě. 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 Teď už se to kinglá hodně, teď už mu na to prdím. Pěpecha, 6 horán, 2 rán, vzci, jeden perzim, dobře. Tak, ty mi jdi z cesty. A na tyhle ty blbečky, tak my si vezmeme někoho jinýho. A vezmeme si Eplina. Jo, vezmeme si Eplina. Protože on má vodní útok, pokud se nepletu. Takže ještě se podíváme pro jistotu. Je to Grass Dragon, ale má Ghost a Water. Aha, to je jenom Defense, dobře, takže... Ještě, že jsem se pro jistotu podíval, tyvo. Takže v tom případě... Ty, ne, ale... Omre. Tak, ten má 100% vodní útok, ale jestli na ně nebude moc silný, to samozřejmě nevím. Rukidý? Jo, tam byl vykřičníček, tak toho zrovna fakt nechci. Uvidíme, jak moc bude silný. Podle toho se rozhodne osmička. Tak, Astonish, Watergun je silnější, dostane Watergunem. Tak, aspoň nějaký XP pro Lombreho. No, aspoň nějakýho. Ten možná přehnal to, aspoň nějaký. Tak, ty mě zajímáš. Rolikoli.
Tak. Ty jsi slabý útok. To je dobře. Super. Můžeme se ho chytit. Dobrý, to byl kryt navíc, takže já myslel, že je jenom hodně silný. Není. Jo, měl štěstí, že krytnul. Co to bylo? Co zavrglalo ve vzduchu? To byl kryt! Asi. Zavrglalo se to takhle ve vzduchu. Každopádně máme rolikoly. Bude to asi, typuju, podle zevzření, tak to bude kamenný a dárkový. Tak jenom kamenný. A jak běž do boxy. Dobře, takže to bychom zčapli krásně, vyměníme zase Pokémona, zase Rabuta, dáme ho místo Ombryho a jdeme dál. Máme tady pošťák? Nebo... Jo? Fakt že jo? Fakt pošťák? Tak, pošťák Pet má náramný svět. Tak, máme tady Deliberda a dostane Flame Charge. Pokud se napletu, jak je iceovej, takže by to mělo být docela slušný, super efektiv. A ono by to asi bylo jedno co, ale to je hexpů, hezky. To je fajn. Ahoj. Děkuju, 1344. To je pěkné, nemusím nic hledat na zemi. Nějaký stan. Stan a trenér. OK, já si myslím, že by tohle mohlo pro dnešní díl stačit, nebo pro tenhle díl mohlo stačit. Mockrát vám děkuju, že jste ho zhlídli. Až do konce, můžeme jít do kempu, ale nechcem. Uvidíme se u dalších dílů. V našem díle se podíváme tadyhle do toho stanu, uvidíme, co to všechno bude umět. V tom případě, co se s tím bude dělat. Já myslím, stejně jsem jistý, jestli už jsme vůbec taky dělali. Ta stan jsme ještě neviděli. Každopádně, myslím, že to bude rozhodně zajímavý, takže se mějte moc hezky. Zdraví vás Femlár a čau.